Dokument o divokých stívech 2. Divoký stív jde právě rybařit. Divoký stív si právě ukládá prut a jde vytěžit strom. Z toho dřeva právě vykraští dveře a položí je do domu. Divoký stív jde na výpravu. Divoký stív jde do džungle. Divoký stívové mají rádi kakaový boby, ale protože jsou hloupí, tak je zkusí dát papouškovi. Potom jde zabíjet chudák oceloty. Divoký stív si asi všiml kamery a rychle zdrhá. Chodící vlna. Divoký stív se právě chystal z výpravy. Naváděný kompas ho právě navádí do domu. A potom půjde spát. Druhý den se stív rozhodne si natěžit nějaký kámen. A to němu došel. Nějaký žlutý blok, co to je? Asi to je. Divoký stív v backroom. Divoký stív se právě rozhlíží kolem sebe. Divoký stív něco zahlédl. Divokýmu Stevovi se podařilo utéct na stůl. Divoký Steve našel kontejner. Divoký stív se naštěstí objevil normální svět. Pokračování příště.